Měl by mě 5 let. No, má nějaké. Se u něho nikrá opře, takže on to snese. Dívej, to mrbečku počurá. Už jsi zvykl, no. Jo, já si myslím, že on se dá dohromady. Ano, ano. Jo, mějte se, nasanou. Dex, ke mně. Ne, ne. Pojď sem, pojď sem. Dexi, ke mně. Pojď, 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 sedni, sunáme vodítko. Sedni, ke mně. Tak, dobře. Běž, běž.